Lidi, zdravím vás, Stream TV na takovém serveru Pař.cz. Čau, oheďky. Nechcípli. Čau, oheďky. Dobré. Je to takový server jednoho kámoše The Sims Crafta. Neměl bych mu dělat reklamu, ale udělám mu ji. Jmenuje se The Sims Craft a točí docela dobře. No a tohle je můj hnusný domeček, který mám na serveru. A s váma ho budu s váma budu vylepšovat. Tady to je moje bohatství. Celý tohle všechno. Je to na 1.2.4, na 1.4. Jo. Já tady napíšu jdem, čau, jak je. Točím. Jo, už to čím, to je ono, a tady máme ovečku, kterou bychom si mohli přitáhnout. Tak zdravím. Tak, přitáhneme si ovečku do... Pojď, to mého doupěte. Není to divný, ale ne. A nebo nechoď, já si jdu zabojovat se skeletonami. Mě netraví. Nechci umřít. Já... Já mám ho. To jsou všichni? Hele, ale ten můj hnusný domeček z dálky nevypadá špatně. Je to nejhorší. Ještě ho změním. Mám v plánu udělat z bílý vlny takový sídlo. Ale v plánu. Takže nevím. A tady jsou další skeletoni, který mám úplně nejradši, protože nedávají největší hity. A strašně mě serou. Jau. Hele, tak. Já to udělám jinak. Teda možná to udělám jinak. Copycat. Ty si mě ani nevšimnej. Knedlík. Vyspím se. Tak. Teraz budu se snažit se vyspat takhle. Kde už nezdrav a pojď spát, vole. Tak. To byla rychlá odpověď. Takže k mému kanálu. Tohle je první video a nejsem nervózní, to ne. Protože vlastně jsem měl starý kanál, ale ten už je zrušený, teda myslím, asi jo. Hele, set time to hajzl. A jdem se takhle nečestně na expit. Protože si musím denně jednou bolknout a... Si děláš prdel, ty parchante! Já nechci mluvit... Parchane! Ty vole, co děláte? Ne, já nechci. Proč? To jsou fakt parchanti. Ty takový invalid ten creeper, já to nepochopím. Už vůbec vymýšleli do Minecraft takového největšího trotla na trotlenýho. Já už nebudu mluvit prostě, ale to fakt není hezký, mně se to nelíbí mluvit prostě, ale mě to strašně štve. Vlastně ani nevím, jak se udělají nějaký semínka, nebo já ani nevím prostě na mrkev.
to mi napište do komentů, jestli vůbec vám nějaký budu mít komenty. To nevím. Si to vypípám, což nevím. Ne, protože to neumím vypípat. Tak to bych fakt už jednou zabil tyhle. Kapry. Ty boho, ale to mě fakt naštval. Mě tady ničí stromy. Jsem strašně ulítlej, buď to na břízový dřevo, anebo na tohle dřevo. Protože ty ostatní jsou takový normální. Tak. Co tady děláš? Zkažený strom. Jdem se expit, nebudem se štvát. Asi nebudem těžit, to budeme těžit v jiném díle. Ale tamhle zaútočíme. Tak. A uděláme jednu... Jo, koukejte na můj skin. Normálně úplně luxus. Drsný. Že jo? Taky se mi líbí. Mě by ho neměl. A jdeme být korik. To je jeden enderman. Musíme dát enderman. Já jsem nechtěl naštvat. Ne, nenaštval jsem to, dobře. Jsem mu zabil. Vypadněte. Neštvou, že se letou do... Jo, enderpera. A myslíme... To bylo borec. Paprikýka. Asi bychom si postupem času mohli udělat tu enchanting table. Já nemám pořád v hře. Tak se schovám, aspoň neschovám. Tak. Musím nakilit toho nečestného skeletona, který po sobě tady ještě nechává šípy. Ale už fakt nesluší. Nejmohl splejit žádný... Nebouchej, creeper, prosím, nebouchej. Ty, já ještě umřu. Proč jsem... Já jsem fakt zbytu. Yes. Tak tohle je... Co mám říkat? Já mám jedno srdíčko. To je fakt strašný. Já nesnáším příšerky. SRO ani nic podobného. Prostě nesnáším. Bych fakt jednou zabil tohle. A já se chci vykopat nahoru. Ale to byl písek, aha. Ale vy byste mohli utíct. To vám nedopřeju. Takový. Já naštvu Endermana a ještě co? A je, píp. Já už fakt nevím. Píp. Jau, píp. Pípám, protože jinak bych musel mluvit, já nevím, latinsky nebo ale... Jo, je mrtvej a nakonec mi killne zombík, já to vidím. Dobrý, nekillnul mě zombík a má tuční masíčko, je tam hodně proteinů, je tam vitamin C, D a E, takže bychom si ještě měli pár masíčka a pár Au! Jo, takový lagy. Takový lagy, ale neskutečný, počkejte. Dobrý. A ty jsou neskutečný lagy, změníme si pohled v Minecraft. Nebude mě štvát žádný Minecraft. A nebo ne, dáme si to zpátky. Radši. Tak řekněte, kdybyste chtěli tamto nebo tamto.
Je tady pořád? Bugy jsou tady, takže nemůžu čekat, jestli mi... Můžu čekat teda... Nemám zvuk. To si dělá prdel. To si dělá prdel. Tak já ten díl předčasně ukončím, bude asi kratší, no nevadí. Tak čus.